Čaute, toto je pokračovanie druhej časti stávania pasty na hráče. Teraz sa budeme zaoberať stavbou takého domčeka, kde hráča usmrtíme lavou. Poďme na to. Čo budeme Takže potrebovať? Budeme potrebovať nejaký stabilní stavební blok, sticky pistony, redstone, redstone torch, repeater, jeden kbelí klávy, iron dveře, a pressure platy. Dobré, můžeme začít. Takže můžeme si postavit takovou tu základní budovu, jako máme tady. Ve které nám mimochodem něco hoří. Nevadí. Takže postavíme si... Tak udělej základ. Dobré. Já ti to pak... Já nevím ty přesné rozměry. Okej. Okay. Jo, zapomněli jsme, že budeme potřebovat nějaký čestky. Yes. Aby jsme nám hráči nalákali. Ale to už je... To už je dobrovolné. Jo. Ale... Můžu... To udělám strop. Tady budou dva otvory, kterýma bude vytýkat láva. Sem si dáme ironové dvere, aby nešli, aby ste sa už vonku vlastne nedostali, vojdete dnu. No, tu už nie. Dobre, ideme na obvody. Takže dáme si sticky pistony, aby to hráče nenapadlo, že tam určitě něco bude. Takhle si to obestavíme, aby láva nevytýkala. Ne, tam ne, tady. Takže tady, počkej, aktivujeme. Nebo ještě ne, to je jedno. Takhle napojíme si repeatery na takový kolečko. Takový perpetuum mobile. Z repeaterů. Prostě když do toho vyjde signál, tak už se z toho nikdy nestratí, dokud to manuálně nevypneme. Máme si schodíky k tomu. A zapojíme na pressure plate, který bude tady. Ne, to tam dávám, nevadí. Ještě o jedno. Nebo ne? Nevím, počkej. Aj, dobré, dobré, prosím. Ale o jedno nižší. Tak. Okej. Okay. Super, funguje. Ale ještě, musíme to toto, jo, jasně, chápu. Tady dám torč. A na ní blok. No. Tak. Tak, dobré. To jenom manuálně vypnu. OK. A naše pasty hotová. Teď jenom otestovat. Jdeš ty. OK. Můžu jít. Čestky jsme tam nedali, nevadí. Takže vejdu. Super, tady by byly čestky, jo, beru. Aha. Něco nám chybí nahoře. Oh. Nejdůležitější materiál. A já tu mám pavučíka. Re. A mě už to zalejvá. Tady bych se zaobíral čestkama, nezaobíral by... Mě to zabíjí, ale... Já ty už si tam tu lavu dala, aha. Ty jsi to... No, to je jedno. Dobre. Všetko funguje, ako má, nie?